je, a to vidíte. Taková válka. David je noob. Noob je David. Noob. A dělá Nejde... je? A dělá si večer šušná do nosa a jí to. Ne, a nejde... Au! Lidi... Je David, nebo tam měli! Lidi... Lidi... On měli, ne, nejde! Ona je strašná. Ona je strašná bobka. Dívejte, najděte si na YouTube Romana Grilcová. Tehej, a tam dejte odběr.